Dámy a pánové, naším dalším hostem je Antonín Kábele. Antonín Kábele, měli bychom asi na začátku, ty si přines Tondo rovnou medaile, no, rovnou tak je ukážeme, čili... To je třeba z mistrovství Evropy, to jsme skončili jako na druhém místě, na 4x200 metrů. 4x200 metrů, ale v který kategorii? Tohle to bylo 65. 65 plus teda. No, plus, no. Ano. Jinak tohle... 65 jako věk myšleno. To ne, v Příbrami je jako sprinterský trojboj, tam mám spousty, tohle to je z Rakouska, z Velsu. Která kategorie? To je různý kategorie. Počkej, tady se podíváme živě na tebe. Víš, kde to je? No, ale... Zlatá tretra. Zlatá tretra. A ty seš tadyhle, ne? No, ano. Tak se na to mrknem. O to tady nebude tak vidět. Škoda, že nemám jako to, kdy... To jsou ale všechno mladíci, jo, proti mě, jo. Já ale... vím, že jsou to mladíci. No. Ale tam je ohromný, že do toho s nima jdeš. No. No. Ale, hele, a ono se to pak přepočítává, ne? No, přepočítává no. Se to na mladý věk a třeba v tom... Čili tebe podle věku už vlastně nemůžou porazit, ne? Třeba můžou taky, ale třeba jsem porazil Roberta Změlíka. Jsi porazil, také, přepočtu. No, přepočtu. Chtěl jsem třeba taky... Tady seš. Ano, tady. Dokonce no. Běžím se ženama. A v Ročence... Věděli to oni, že běžíš s nima? Ano, věděli. Proto já mám dlouhý vlasy, že jo, vypadá taky... No ne, jsi si nemysleli, tohle... že tam přišla no, nějaká taková postarší no, dorostenka. No, ona taky talenta, co tam je druhá, tak ta napsala v Ročence, napsala... Já jsem běžela, najednou se přede mnou přehnal nějaký stařík, jsem asi jako hipizák, a teď byla s tou vyvalená a říkala, no ale... Brala mě jako, že jsem dobrý, no, že doběhla. Tady jsi předběh, co měla dělat, no, že sotva to doklusala potom, no, jo. Když byla z toho tak vyvalená, no. No tak to já se jim trošku nedivím, že z toho byli vyvalený, no. No ale tohle to je v Brazílii. Tohle v Brazílii. Tohle je v Brazílii, teďko bylo to v listopadu. A já mám takový štěstí, že se ke mně takovýhle děvčata hlásejí, nevím, co na mě vidějí, zkrátka. To taky nevím, člověče. No. Oni říkají, a oni se k tobě jako hlásej? Jako čemu říkáš, že se k tobě hlásej? No, kdekoliv to, a chtěli by dokonce i některý se mnou chodit. Budou se divit, ale... Hele, tohle byla jako pořadatelka, že jo? Ale taky, oni se velice ke mně rádi tulili, mazlili se. Víš, jako byli takový příjemní. No nevím, počkej. Ty z Brazilky jsou vyloženě jako příjemní. To já jsem třeba šel po ulici a tam se zastavilo auto, za ním dalších 10 aut, představ si to u nás, tady by se zbláznili no. S těma auty. Tam na mě volala nějaká jako postarší žena, já jsem tam ještě štěstím jedním veteránem, pámno, jestli chceš vědět, kam se dostaneš, tak to máš smůlu, protože jak bych se s ní domlouval, že jo. Teď tam přijdu k tomu autu, koukám, ta mladá holka za volantem a hned na mě spustila portugalsky, no já jsem něco různě plácám, anglicky, německy, že jo, no. Různě takovýhle. No a docela jsem se dal to a ani jedno auto nezatroubilo, že pospíchá. Počkej, ona zastavila, aby na tebe zavolala jako? Ano, bylo, že mě zavolala, někde mě jako, viděla. Jako, něco tak nádherného dlouho neviděla? No asi. Ale už řekla Tonda. No, ona asi takový zjev nikde neviděla, víš, nebo to ne. A že tě zavolala a ty jsi s ní teda chvíli klábosila, ona pak... No, a potom zase odjela, hele... A no, ale to... že ty říkáš, že se k tobě hlásej. No. Jak se to jako projevuje? Ty přijdeš do Brazílie na závody. To byly no. Jaký závody? To bylo mistrovství světa. Ale v čem? V atletice. V atletice. A v jaký kategorii? No, to je od všechno, to je od 35. Až do stovky. Do stovky. Byl tam taky 99-letý Argentinec. Jo, věděl, že tam je. Věděl. Můžu ti říct, že byl velice připernej. Ale bylo to, že on se ke mně hlásil taky. Jo, on se hlásil k tobě taky. Ano. Taky se mu líbil. To připomínala si dětství, nějakou holku. Plácal mi, že jo, ale vyloženě byl takový, že se tam se mnou dával filmovat a tohle to. A
taky mě hrozně zbožňoval. Tak nevím, a jak si to vysvětluješ tam? Hele, já si to vysvětluju tím, že jsem člověk strašně upřímný, asi mám třeba nějaký ten úsměv, že jo, nebo to máš, no. Takže se ty lidi takovýmhle způsobem ke mně hlásej. No lidi, ale holky říkáš. No, no holky, hlavně holky. Že hlavně no, holky. No, hlavně holky. No, komínek je zasmušilej z toho úplně. Ty, já taky... Ale podívej se, má ty šedí, asi já je mám taky, že jo, nebo to ne. Když si říkám, že tohle to mám trošinku do zlatova, takže je to jako tři zlatý vlasy děla vše věda. No, nebo zlatovláska, že jsi no, malinká. No, no. No, ale, tak počkej, to s těma holkama tomu úplně nerozumím. Tak to je v Brazílii, tak možná Brazilky jsou nějaký, nebo pro Brazilky seš možná, že vypadáš jako nějaký úplně exotický zjev. No, asi jo. No, ale v Praze třeba. Ne. Neříkej, že tady taky. V Praze taky. Teďkon, tady taky. Teďkon, hele, budeš se divit, včera jsem šel po Vršovicích no. A jak byly upoutávky na tenhle ten pořád, já jsem toho vůbec nevěděl, jo. Tak mě tam hned mladí kluci s holkama, teď mě tam zastavili no. A ten jeden mě znal a říkal, ty mladý holce říkal, víš kolik mu je? A ona říkala, já vím, já ho znám, hele. A on říká, skoro 80 let, hele, to je neskutečně, co má energie, jaké je čipernej a tohle. Říkal jí on. On jí říkal. A ona hned mě říká, dej mi pusu a teď tě také obejmula na ulici a začala mi líbat, hele. No. A hele. Počkej, začala tě líbat, dala ti takové jako dcera tátovi, anebo jako jste ne, se... Ne, normálně, jako všechno jako milenecký, to není jako, že to... Ona tě chy... A on stál vedle a koukal na to blbec. No, co on si stál způsobil? Vedle. On mě znal, akorát jsme se ještě bavili o tom, pán to víš, v životě jsem měl všechno. Měl jsem i dvě ženy, měl jsem i dva kluci, jsme byli se ženou. A on to seš on říká, hodný, že to takhle řekneš všem. Já také mluvím odemřeně. A ona říká, no, já bych radši měla ty dva kluky. A on říká, no ale seženám ještě jednu holku a my půjdeme s tebou, budeme mít dvě holky. To bylo v těch Vršovicích všecko? To bylo v těch Vršovicích. No a potom jsem šel dál. To bylo včera dál, teda, jo? Včera. A byl jsem v Čibu. A v Čibu mě zase holky udělali kafe. Čekaj, potkal jsi chlapa v posledních letech někdy? Víš kde? No. Na Slávii. Jo, tam jsou hodně. A teď ti řeknu něco. Byli tam jako holky kluci. A tam já trénuju s mladýma klukama, že jo, reprezentantama. A tam byl kluk takový vyloženě udělaný. A on říkal, představ si, když do té televize, hele, bude tam pan Kraus. A jestli bude na tebe, jestli z tebe dělat moc velkou srandu, tak my jsme sami tady takový udělaný vazouni, tak my si to s ním přijdeme vyřídit. To seš hodnej, že mi to říkáš, no. Ale no. To jsem ti ještě chtěl říct o té Brazílii. No. Přišli jsme tam na letiště a na tom letišti najednou chlapi říkají, hele, přišli se s tebou fotit, já pám, kdo? No holky. Zase, no jistě. Maminy takovýhle, ale holky štíhlí. A hned se ke mně přihnali tvářičku na tvářičku, ale teď tady ta jedna nohu nahoru, z druhý to a já pám dost té gymnastky. Oni to byli gymnastky, oni tam byli na mistrovství v gymnastice. No a přiletěli jsme na druhý letiště, zase třeba v São Paulo, a tam se ke mně přihlásili další gymnastky. Já nevím, co ve mně je. A nestudoval to někdo vedle tebe už, jako že by to se snažil pochopit třeba? Ne, ale... A třeba, počkej, tak tohle se stalo včera ve Vršovicích. No. Ale jinak jako běžně třeba, když jdeš po Praze, tak najednou se objeví holka a začne haleka, když tě vidí? Spousty, můžu ti říct, hele, chodím do fitka na Floru. Chodíš do fitka? Do fitka na Floru. Často mě tam znají jako úplně... A jsou tam mladý holky. A vyloženě normálně mě berou. A chodím si někde... Čemu říkáš, že tě berou? No, že třeba se s nima jdou, oni přijdou ke mně, nebo tohle. Jak k tobě? Kam k tobě přijdou? Domů. Domů, aha. A taková, co k tobě přijde domů třeba naposled, nebo tak, jako kolik je jí třeba tak? Tak 22. 22? Teď poslední byla 22. No, tak já se napiju. Tobě přijde ta holka, co je 22. No. Jo. A teď jako? No teď mě normálně... Teď mi to popiš jako. Přijde, ona řekne, ahoj Tondo.
No to určitě, my si tykáme všechno, tohle... No to vím dobře, a ona řekne, ahoj Tondo, vyndej CDčka, nebo co? To vůbec nepřichází v úvahu. Ne. Ne. Já to dělám asi takovým způsobem, že zkrátka se z té holky snažím pomalinku získávat všechny informace od začátku, co a jak tohle. Čili ona se posadí, ty nalež víno. A třeba, ne, no to taky se napijem, ale většinou se radši jsem střízlivej. Jo. A ona taky. Ona taky, takže si povídáte. Ale třeba si jdeme potom, ona řekne, hele, už je pozdě. Už je pozdě. Já přeci nepůjdu někam pryč. No. Já panu tak tady buď, ale já si nic nedovolím. Ty řekneš. Řeknu. Pak si lehneme. Aha. A ona mi řekne, když začnu ji najednou hladit, protože počkej, to člověk počkej, hladí, říkaj, si se dovolí. Protože to člověk nevydrží. To jo, nevydrží. Ty to nemůžeš vydržet. Ne. Tak ji pohladím nebo tohle a ona řekne, chceš se milovat? Já řeknu, no nebylo by to špatný. No. Jo. Pak se milujem. Jo, to. Mě to napadlo. Ty říkáš, že jsem byl v Brazílii a byl jsem tam na to. A jak tam jezdíš? Kdo ti to platí? No, budeš se divit. Sem tam je třeba, dá někdo třeba 3 000 na startovní nebo tohle. Většinou si na to šetřím já. Jo. Jo, ze svý penze, který mám 10 600, je to problematický, protože musím šetřit na jídle. Počkej, řekni mi, jak šetříš na jídle. No tím, že si ráno třeba dám suchý chleba s kafem. Hmm. V poledne, já nevím, včetně jsem si zrovna dělal čočku s vajíčkem, no. No, že musíš tak no. Myslet na ten rozpočet. A večer si dám třeba jogurt, no, takhle, no. Takže, jako, nenajíš se tak, jak bys možná jak chtěl? Jak bych chtěl, no. No. Ale myslíš si, že kdyby se snad tak bys chtěl, že by ten výkon ještě šel nahoru? No, samozřejmě, no. Nehledě tomu, že se třeba stane, když jsem byl v Gentu, tak jsem měl horečku. Skončil jsem 4. jako v Evropě, tam přiběhla ke mně Francouzka, protože já jsem, to, jak jsem měl tu horečku, tak jsem byl zesláblej a v cíli jsem upadnul. Odřel jsem se, úplně na mě lepili kůži potom. No a talenta asi 35-letá trojskokanka z Francie, kterou jsem se tam velice dobře seznámil. Jo. Pak... Budete se divit, bylo tam zajímavý v tom, že jsme byli v autobuse, ona seděla naproti, teď se na mě usmívala a my jak máme ty věsačky, že já jsem mě otočenou. A ona chtěla vědět, kolik mi je a já říkám, holka, to se ani nepte, jo. Tak jsem to měl otočený, ale pak jsem jí to stejně ukázal. No a když jsme potom, nás ten jeden Francouz, že se může dát s námi vyfotit, tak jeden ze strany stál Francouz, z druhý jsem byl já a ona byla v prostředku. A teď, když nás ten další Francouz cvaknul, tak já si říkám, no to bude pěkně blbý, já jsem se zrovna takhle oblíznul. A pak jsem zjistil na té fotce, že ten Francouz se oblíznul taky, tak jsem jí to poslal, oba dva tam jsme takhle s jazykem. A jí se to hrozně líbilo. A Tondo, jen tak mezi námi, kolik ti teď je? 79. Antonín Kábele. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.